Dárek pár lidí, já vás vítám u dalšího videa z pořadu PMPlayX, jsme jmenuji Marty a dneska se opět podíváme na Needy. Needy. A co tady máme nového? Spoiler, vlastně to máme od minule. No, my jsme skončili přesně tu. Dostali jsme pokutu. Ne, to ne, pokutu jsme nedostali. A my teď vlastně, vzhledem k tomu, že jsme tady nahoře, tak si zajdeme rovnou toto. Toto o to. A v dnešním díle si dáme dohromady asi naší Civic. No vlastně behromadě, ale dáme si ji ještě víc dohromady, takže si ji dotuníme. Protože vlastně jsem řekl, že ty auta chci střídat, tak je budem střídat. Jejejejejej. Omlouvám se, dneska mi to půjde asi trošku hůř, mám novou klávesnici, takže si zvykám. Ale jo, jede, ty vole, no, říkám, že si zvykám, no. Říkám. Jo, než si zvyknu, tyhle to půjde. Sprint úplně nejlepší. Tyhle splinty. Hej, tyhle splinty mám fakt lát. Sprint. Ježiš, ale to je nahoru, no, tak ty nemám moc rád, já mám radši ty, kde se jede dolů. Tu miátku má docela peknou, týpek. Týpeček. No tak. Ještě to je fakt halus, ty. Zkazil si mi smyk, ty žide. Se vůbec nedělá. Tak, abych vás informoval o tom, co se teďkon momentálně bude dít na kanále. Bude se dít to, že já dotočím nebo takhle, abych pravdu řekl, já už mám nějaký ten den Splinter Cella celkově kompletně natočenýho, dohranýho a jenom to takhle přidávám na net. A vlastně až to bude celý dotočený, nebo až to bude celý na YouTubeku, tak přijde vlastně, sakra, teď jsem to zapomněl. No, buď to mezi tím, nebo až potom, teda až to tam bude, přijde Radar se svou novou Let's Play sérií, kterou už doufám, že dokončí. Vlastně ten Overlord, nebo jak se tomu nadává, to si myslím, že by nemělo budoucnost, tak jsme to aspoň zkusili, vůbec nevadí. A bude to na hru Deadpool. Let's Play, jo. Takže doufám, že se těšíte. Já docela jo, protože Deadpool je docela fajn sranda hra. Kdo nezná, určitě čekujte později na našem kanále by Radek. No a vlastně, co už jsem vám říkal, je, že potom si pro vás připravím tu Lara Croft Tomb Raidera 2013 a ještě tu Mafii 2. Ale to teďka bude muset počkat, protože já teď mám problémy s tou grafikou, to jsem vlastně taky teďka říkal a nevím, kdy se mi ji podaří reklamovat, protože zrovna můj počítačový mák, můj známý je zrovna v cizině a přes nikoho jiného se mi to dělat nechce. Takže vlastně teďkon můžu dělat to, že můžu dotočit ty Need for Speedy, ještě že mám toho Splinter Cella přetočenýho. Jinak bych ho ani nemohl hrát, protože ta grafika se mi přehřívá v prvních 10 minutech hraju nějakou lepší hru, takže můžu fakt teďko natáčet jenom tady Need for Speed. Ne? Takže na kanále teď vlastně nebude nic jiného než Splinter Cell na Need for Speed. A co nejdřív asi přidáme toho Radara, toho Deadpoola, aby to bylo trošku oživenější, abyste nekoukali furt jenom na to samý. Jo, a samozřejmě, že gridy taky budou. Potom je zase roztočím, ale teďka je zrovna točit nemůžu, mám tam ještě dva díly přitočený, tak to vám taky hodím na net. Jo, to bylo tak asi všechno. To jsme pokecali, stihli jsme to během tohohle závodu, což je super. Čupr. Ježiš, nic se nám neotevřilo, to trapné. No tak jedeme dolů. Tak jsme dole, cestou si tady dáme ještě jeden ten. Sprintík, protože tenhle je fajnovej. A teď jsem domyslel tou cestou, že si nebudeme tunit tu Hondu, ale vytuníme si úplně nový autíčko, což bude ta Supra. Supra je super. Supru mám rád. Protože je super. Vlastně teďkon máme 20 000, takže si myslím, že plus minus něco to bude stát jenom vlastně to vylepšení v modrém shopu.
Tam už to vlastně je docela dost drahý. No ale co už. Aby jsme to měli prostě trošku oživenější. Protože je něco jiného hrát to furt s jedním autem, to klidně i vydržíte, ale zase něco jiného je si myslím, že na to koukat. Proto je taková ta výhoda v těch gridech, nebo gridech, já tomu říkám gridy, to máte fuk, jak točím, že tam vlastně je dost auta, každý závod si můžete vzít jinčí. Což tady takové, tady můžete mít maximálně 5 aut za tu hru v té garáži. Můžete to samozřejmě měnit, ale zase neseru peníze, jako nesmrkám je. I kdybych rád měl zamotaný penízky v kapesníku, bohužel, já jsem kouzelník. Ale tak tohle bylo kouzelné, protože já jsem se mu docela vyhnul. Ale tak nevadí, stane se. Chtěl jsem to uhrát na těsné minutí, no a uhrál jsem to na těsné bournutí. Jejejej, zpomalovací hajzly. Docela ty jo. Jo, dobrý, to dáme, v pohodě. Tak teď jsem se lek, fakt jsem se teďka lek. No tak tohle je epic jump trošku, to je něco jiného než minule. Ten slow motion úplně, tyjo, jsem naskočil tak o 3 cm a hnedka prostě úplně. Epic jump. Tak dobrý, máme 1200 dalších, což znamená, že už máme něco okolo 21. Jo, 21 tisíc. Turbo! Zrovna turbo, no, tak teď utratíme asi další 3000, dobře. No, nevadí. Tak tu Supru vytuníme postupně, no. Co se dá dělat? Nejde všechno naráz. Tak my si zajedeme teďka do toho, pro to turbo, protože to nás voturbuje. Jak jsem říkal nedávno, v nedávném díle. Turbo nás voturbuje, protože to je turbácky turbázní. Jejejejej. Tak. Kam vůbec jedu? Jel jsem sem. Tak, kolik to bude? Já si myslím, že tak 3000. Tak dokonce 4, no, tak to se mi vůbec nelíbí. 18 000 to nám vůbec nevystačí na tohle všechno, co narvem do té Supry. No, vlastně mi na tomhle furt ještě nic tunit nechci, prostě čekám furt na ty nárazníky a oni se možná otevřou až v pátém městě, tyhle to snad ne. No, koukneme tady na hvězdičku, jestli se můžeme vyfotit rovnou na místě, to by bylo dobrý, to by byly zase rychlý prachy. Nemyslím ty rychlý prachy, co znáte vy z těch pornostránek, ale tady rychlý prachy, jo, když tak. No, tak víte co, teďka teda. No, zajedem si pro tu Supru. Zajedem si pro Super Supru. Měli to trošku poweru. Dobře, tak ne? Dobře, tak jo. No a klasika. Hej, no tak, ale tohle bylo nehezké. Chci se podívat dovnitř, ano. Může bychom si vzali tady nějaký auto, to asi ne. My máme Volkswagen Golfa, jo, no. Tyčko, tyho Golfika jsem si ani nevšiml. Golf totiž není vůbec špatný. Ježíš, tak. Co? Že jste si dali Golfa? Je na tom super, ono super je na tom tak trošku jinak z rychlostí. Víte co? Ne, dáme si Supru. Ale Golfa, tyjo, toho jsem nikdy neměl v kariéře, tak by to nemuselo být špatný. Ale tohle má úplně luxusní zvuk, poslouchejte. To je nárěz. No. Už jsem to vyknakouřil. Toto je Toyota Supra Underground 2. Hehehe. No,
vlastně nevím, jestli na to dám nárazníky a takové věci, protože ty, až ty, co se otevřou poslední, jsou fakt jenom nejlepší, protože jiný, oni prostě jsou o ničem. Dám na zrychlení. No tak, koupněte, že utratím, no jasný. Už teď prostě 14 000, takže koupíme polovinu věcí. Tady z toho, no. Je to drahý. Tak, no, pěkně. A tak aspoň tu polovinu jsem koupil. To by bylo, brzdy. No, to už necháme. No, tak ještě tak asi tak 15 000, aby jsme vydělali. A to plus ještě, když se vezmeme povrchový tuning, no, to bude sranda. Jako klidně bychom s tím mohli závodit, no ale radši ještě ne, jo. Takže si vezmeme garáž, teda nevezmeme si garáž, vezmeme si auto. Vzhledem k tomu, že i ten Civic už teď není na úrovni tuningový dobrý, tak si vezmeme včeličku. A zajedeme si okolo paint shopu, když tam budem. Dáme tam už tu moji barvičku, co tam chci, originálně. Akorát se rozhodu mezi stříbrnou a bílou. Když na té stříbrný je ta bílá vidět. I když ono vlastně... No, tyjo. Nevím. Uvidíme. Nevím, jestli to bylo metalíza. Čiže to byla asi tato? A to byla jenom výstavní lesk. To já vůbec nevím. Tady jsou ty barvy takový divný stejně. Pa. To je možná tady ta, tyjo. Jo, na tom je vidět ta bílá, no. Tak asi jo. Hodíme ji tam. Ty disky nevím, jestli jsem měl. Asi takovýhle, no nevadí, dobrý to by bylo. Ano. Ještě to potom doladíme. Aj, to vypadá furt strašně oklofaně to auto. Jako a škoda, ty. Ježiš, já chci najít tady na ten dráka, já musím tamhle sakra. Fujky fialka. Mě vůbec nelíbí. 20 normálních závodů zajet ještě. Tak zajedeme si dráček. Snad to teďka půjde, držte palce. A snad zase ne. Nestisknu Windows tlačítko. Tak zrovna tady ten... Jaj, jsem blbě přeřadil. Zrovna tady ten drak se už řadí mezi ty těžší, protože tady se fakt musíte dost dobře vyhýbat těm autům. A pojď si, teď tě předjedu, kámo. Yes. Ježiši. Musím ubrat, jo, mě už to jede naplno. Viděli jste, malem jsem přeřal. O, oh, zase jsem malem přeřál motor. Ježíš, když já už nemůžu ani víc jet. A vidíte přesně to. Přesně pro tohle jsou ty dragy těžký. Vy tam nevidíte a prostě... Sakra. Tak... Ne, zase jsem blbý přece. Tak to tam dáme asi to, tyjo. Ty vole, kde už je, jako? To jsem zase přeřadil jako koště.
No tak to už nedoženu. Ježiši Maria, no tak dáme si tak ještě 6 pokusů, teď jo, v pohodě. Tak a nechte mě být. Oni jsou vždycky na střídačku ty auta, ne? Tyvo, už zase přeřívám motor. Co to je? Teď to nemůžu ani pořádně jet, jo. To je fakt fany, jak musím ubírat ten plyn. No a on je kvůli tomu dožene, no tak to je fakt úžasný. Co to je za blbost? Už začínám být fakt zase vydeptaný. Ježíš, zase blbý zařízení. Já nemám ještě ani půlku nitra prostě. To je hrozný. Co to je, ty vole? Jako za to se omlouvám, ale tak jako jak to mám udělat tenhle závod, tyvo, to nemám 7 převodů. I když já jsem kokot, já jsem vlastně asi otevřel tu novou převodovku, já jsem si ji nekoupil, že jo. To bude asi tím, já jsem blbej. A tohle turbo vlastně tato převodovka už asi ne to, no. Tak uvidíme, třeba to nepřehrajeme tou rychlostí. Zkusíme poslední pokus, no, když tak to nedáme a pojedeme jiný závod. No fakt, že jo? Dobrý, no, tak jsem tady zbytečně úplně ztratil čas. Sorry, za to se omlouvám. Ach jo. Pardon. Já jsem vlastně minule si asi jo, otevřel tu tu, ne. Kde to je? Řazení. Já si myslím, že jsem si to nekoupil totiž. Co si to pamatám. Takže tady si zajedem sprint. Já teď nevím, kolik to stojí, takže si zajedem radši 2 závody, abych nemusel to. Jezdit sem a tam. Ej, koště! Ale vidíte? Krásnou 360 jsem si dal. A trošku přetočenou, nevadí. Aha, tady. Ale hochu, tady se jede sprint. Jasně, kámo. Já si myslel, že se tady jede drak. Fojky, strašně se mi nelíbí, jak někdo může dát prostě ty zadní světla úplně jiný na toho Skyline. A my jsou strašně hnusný, protože tady jsou takový koskovaný. Prostě na Skyline mi musí zůstat originální, to je prostě pravidlo tady v té hře, jinak to auto je strašně hnusné. Fajky. Ble, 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 ble. Směr, city, centrum. Jehej, díky, kámo. Tohle mě vždycky bavilo ve starších hrách, vždycky se o někoho opřít do zatáčky. Ne, že by to nešlo i tady. Samozřejmě, že to někdy využiju. S kým to vůbec závodíme? S Gerin, tyjo. A tam All, nebo L, nebo Al. Jak se někdy může jmenovat jenom 2 písmenkama, ty. To je jak Ča, kdybych se jmenoval Ča, nebo Ko. Nebo Fo. Nebo prostě něco. No jasně, ale to jsem nebyl, já to byl ten počítač, to je za mě. Bláznivé je toto. Tak ještě jeden závod na tomto řazení. Titulní strana, spoiler, no zrovna žádný spoiler nemám, jenom takový ten základní hnusný, takže tam nepojedem.
A my tady máme. Víte co, dám si zajet driftík. Už jsme si zajeli skoro všechny, no ale nevadí. Driftík forever. Ty jsou prostě best. Nejlepší, nejzábavnější v této hře. Protože na chco štyl. Tyjo, mi to nějak nedriftuje. Pořádně jsme nerozjeli na chce styl asi. Pojeď, jaký dobrý drift, tak chci unikát. Já dělám moc pomalu. Vůbec na mě nevěč. To je na prd. Ne, ty vole, zrovna tady to potřebuju, ty body. Do psí bedny. Jestli to nedám, tak to bude osuda. No, tak tady. Kolosále gesky, jaký neuvěřitelný, kdy 20 tisíc není neuvěřitelný. No ježiš, teď jsem měl neuvěřitelný offhost, jo. To by mě zajímalo, co píšou tak na milionu, když někdo nadriftuje, teda. Ultra mega kill, nebo to... Holy shit. Kolos, no neuvěřitelný, hrozně neuvěřitelný drift. No, 32 tisíc to jde. Aspoň jsem si teď trošku nahnal náskok. Jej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 
Jej, uf. To bylo ošoust. Ošoust. A vod, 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 vod. To mě baví, ty vole. Samozřejmě doufám, že baví i vás tenhle let's play z této hry. Já si myslím, že byl dobrý nápad ji natáčet. A určitě se můžete v budoucnu těšit i na Most Wanted jedničky. Protože dvojky mám už na kanále natočené, dotočené. A možná někdy i na další Need for Speed. Vlastně teď v brzké době budou ještě ty Rivals. To bude, ty budou vlastně, dá se říct, že skoro stejný jako Need for Speed Most Wanted 2012. Koukal jsem už na gameplay a myslím si, že je to i na stejném engineu jako 2012, takže nás to moc nepotěší, no ale tak snad tam aspoň něco lepší, no. Budeme doufat. To by bylo prachy, snad máme na tu převodovku, takže si tam dojedeme. Dojedeme se. Tak, moment. Jo. Teďkon se obrátíme a pojedeme sem. No jo, já jsem na tu převodovku vlastně úplně zapomněl, takže hnedka po té převodovce si zajedeme zase driftík, teda drák, ty moje dítě, já jsem úplně vyhulený dneska, co mi je zas. My god. Snad už to potom půjde, no. To bylo kde? Převody tady. No jo, fakt že jo. No jo, ty vole, 2000, to stejí, tak ještě, že jsem si zajel ten jeden. Teda ty dva. Oh, jinak bych to mírně nedal. Svetla.
a jmenová Svetla. Pardon. Teďkon zajedeme si tenhle drift drak, protože ten je úžasný, ten letištní. Už jsme tady, už jsme tu, rozjebeme bagetu. Nevím, proč mě to napadlo. Asi mám hlad. Jdeme na to. Co je? Trošku překážíte ho šanci. A do prdele. Ježiš, zapomněl jsem přihradu. Tak tohle mi nevíde. Tohle mi nevíde. Znova. Tam jsem to zprasil. Teda oni mě blokovali. Ne, já jsem chtěl až do toho úplně levýho, ty koště! Tak jim zkusíme ujet hnedka teď. Ty šmejde. Měj se hezky, čau. Nevidím překážky, nevidím. Aha, už žádný nejsou, super. Pá. Oh yeah. Jo, tak teď s touhle převodovkou to jde, fajné. Teď už jenom vydělat tak ještě těch 15-20 tisíc na ten tuning, na tu Ježíš, foj, už tady máme ty URLka, vidíte to, ty žloutenky, blé. Sice za ně jsou pěkný prachy, ale moc se mi jezdit nechtějí teda. Tvojíky. Kde máme další drak? Tady. Jedeme na něj. Přejedeme ho. Tu uhnistím. Si myslíš ty. Prdy. Stalo. O, to bylo pěkné. A já jedu úplně někam jinam, nevadí. Malinká objížďka, protože jsem se tady chtěl kouknout na tu zeď. Je to hrozně moc krásná. Jo, aha, tady. Tak. Další nádraží. To bude sranda. No jo, ona předek, no. Ty vole, co to bylo za start? Jsem nestihl ani zahradit, tyjo. To je blázni. Tak to bylo na prd. Teď tím jsme to schopni zvládnout. Tady to nemám rád s těma vlakama, to je takový. Furt se musíš vyhybat jako uchyláček, prostě doleva, doprava. Je, ale je to naše, babe. Jen ať se ty penízky sypou, No, tak to vypadá. Eku, ty vole, ještě čip. No, tak. To vypadá, že na tu supru si jen tak nenašetříme. Protože teď ten čip bude stát minimálně další trojku. Ale tohle je naše primární auto, takže si ho musíme prostě koupit. Ty už trojka. Aha, dobře, minimálně trojku. Dobře, nic jsem neřekl. Jenom minimálně sedmičku. Ty vole. Tak to jo. Tak to vypadá, že na to si vyděláme v příštím díle, milí diváci. Takže já se s vámi, Brodešek, loučím. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, lajky, odběry, komenty, házet, klikat. Jen se nebojte. Já budu rád. Radar taky.
No a uvidíme se v dalším díle. Samozřejmě nezapomeňte se přihlásit na naší Facebook fanpage, která je dole v popisku videa. Nezapomeň na to. Teda nezapomeňte na to. Tak se mějte. Čau, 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 čau,